Vážení přátelé, vítejte v tuto pozdní večerní hodinu na kanálu Plesk. Od mikrofonu vás zdraví Vladimír Franta. Naše téma zní: rozhodnutí OPEC omezit těžbu ropy nutí USA sahat do vlastní energetické rezervy. A také by mě zajímalo, jaký smysl má v Evropě omezit, zastropovat respektive cenu ruské ropy, když OPEC tedy bude produkovat ropy méně. Čili OPEC učinil rozhodnutí proti vůli Američanů, informují čínské Global Times. Médium píše, toto rozhodnutí dále zvýší politický tlak, kterému Bidenova administrativa čelí před nadcházejícími dílčími volbami, čelí též domácí kritice za neúčinná opatření proti inflaci. Se zhoršenou situací v Evropě, hospodářskou situací, se zvýší ceny energií, poznamenávají odborníci. USA tedy nevítá rozhodnutí OPECu, jenž se spolu se spojenci ve středu rozhodl snížit těžbu ropy o 2 miliony barelů denně, což odpovídá 2% celosvětové nabídky ropy. A co ještě píší Global Times? Rozhodnutí OPEC vyvolalo protesty Bidenovy administrativy. Bílý dům ve svém prohlášení uvedl, že Biden je zklamán krátkozrakým rozhodnutím OPEC plus snížit produkční kvóty, poznamenává agentura Reuters. Zpráva ABC News oznámila, že rozhodnutí OPEC a jeho spojenců je políčkem do tváře Bidenovi, který Saúdskou Arábii navštívil na začátku tohoto roku. Bidenova administrativa doufala, že se jí podaří získat od Saúdské Arábie příslib zvýšení těžby ropy, ale nepodařilo se jí to. Odborníci uvedli, že producenti ropy, jako je Saúdská Arábie, již nejsou ochotní obětovat své vlastní zájmy pro koordinaci se strategiemi USA, jako je například potírání Ruska. A za Plesk zase dodávám, že pokud by OPEC šel na ruku Američanům, připravil by se o výdělek z exportu ropy. Což je přece proti duchu kapitalismu. Ze stejného důvodu se nedivme Rusům, že nehodlají prodávat těm státům, které cenu ropy zastropují. Ceny ropy několik minulých měsíců sice klesaly, ale bylo to díky zásahům do ekonomiky, nešlo o jev vyplývající z čiré situace na trhu. Podle Bloombergu na trhu s tankery není dost lodí, viz článek z 27.9. Tak to nějak se dříve v květnu zmiňoval i portál Nikkei Asia. Eurostat napsal, že v roce 2020 byla situace takováto. Rusko bylo tehdy hlavním dodavatelem ropy, zemního plynu a pevných fosilních paliv do EU. Cena paliv dnes je odvislá ale i od dražšího lodního frachtovného. Svým způsobem poněkud ukvapená politická řešení stavěná spíše na emocích postrádala ekonomickou analýzu, což spolu zodpovídá za současný stav. Rozhodnutí zasedání OPEC plus zredukovat produkci ropy se stalo ale překvapení, respektive v situaci, kdy je stavěno mimo hru Rusko, viz sabotáže, jak nesměle říkají ze Švédska na severních potocích. Čili teď by USA potřebovali po OPECu naopak zvýšení produkce. Saúdská Arábie by teď měla zaplavit trh svou ropou, aby se tím kompenzoval výpadek Ruska z marketu. Řekněme, že by Saúdská Arábie mohla zvýšit produkci ropy, ale sotva by zvládla plně kompenzovat výpadek Ruska kvůli sankcím. Takže co se vlastně děje? Deficit ropy je pro OPEC výhodný okamžik, který ropu prodraží. Ropu zdraží také nedostatek konkurence. Cenu ropy dále šponuje pokles produkce vlastním rozhodnutím. Cenu ropy dále ovlivňuje i fakt dosavadního zdražování energií. Je to tak trochu začarovaný kruh. Prostě je tu embargo na ruskou ropu, dražší energie, rostoucí poptávka. V této situaci svým opatřením OPEC činí svou komoditu ještě nedostatkovější, ještě žádá a ještě dražší. Toto se nelíbí v Americe, kde rostou ceny, kde roste inflace. V USA dokonce otevírají strategické ropné rezervy, což jsou mimochodem rezervy určené i pro armádu pro případ válečného konfliktu. A teď si představme, že Rusko na evropské zastropování cen ropy odpoví tím též opatřením, co OPEC, tedy začne těžit také méně. Že Rusko těží méně ropy, o tom informovala společnost Bloomberg. Pokud Rusko dále zredukuje produkci, pak se dá čekat, že OPEC příště sáhne po redukci jak by smet. Obavy o další vývoj ceny ropy už verbalizovali v The Guardianu.
Když to tak člověk sleduje, klade si otázku, proč se kapitalistická soustava po 70 let smála tomu, jak nefunguje plánovaná ekonomika v socialistickém bloku. Teď se liberální svět do takového systému po vlastní ose dostává. Copak zapomněl na to, že většina regulace vede k deficitu a k prudkému růstu cen? Ropné produkty jsou stále nepostradatelné. Co se stane, když cena vyletí neúnosně, respektive kvůli sledu ekonomických rozhodnutí? Evropané kvůli sankcím nemohou platit za ruskou ropu, i kdyby si od Rusů chtěli koupit. Rusko, pokud nedostane za komoditu zaplaceno, nemůže ji vyexportovat. Je to opět začarovaný kruh. Každopádně zastropování ceny ruské ropy by mi dávalo smysl v situaci, pokud by OPEC těžil stejně nebo více. Komodita by se stala levnější. OPEC zatím těžbu omezil. Nebo mi tu, dámy a pánové, něco uniká. Napište, co si o tom myslíte vy. PS, co se asi stane s cenou, až se vyčerpají ty strategické rezervy.